Dobrý den, dámy a pánové, je tu poslední říjnové vydání zpráv regionu. Tentokrát mimo jiné uvidíte. Českotřebovák Martin Netolický se stal potřetí hejtmanem Pardubického kraje. V Lanškrouně pokračuje přestavba polikliniky. V rámci první etapy vyrostla hrubá stavba nového objektu. Sportoviště v Ústí nad Orlicí zůstávají v těchto dnech opuštěná. Jednací sál v sídle Krajského úřadu Pardubického kraje hostil v pondělí 26. října první řádné zasedání nově zvoleného zastupitelstva. Do zastupitelských lavic historicky poprvé zasedli tři lidé z České Třebové, z toho dva nováčci. Hejtmanem se stal potřetí Martin Netolický. Začátkem října se opět po 4 letech uskutečnily volby do zastupitelstev 13 krajů. V tom Pardubickém zaznamenali velký úspěch 3 kandidáti z České Třebové, z toho 2 nováčci. Poprvé tak do lavic krajského zastupitelstva zasedla starostka České Třebové Magdalena Peterková a zastupitel ze stejného města Jiří Ducháček. Já bych ráda ještě před zahájením ustavujícího zastupitelstva poděkovala všem voličům, kteří dali hlas i koalici pro Pardubický kraj. Chtěl bych poděkovat všem voličům za to, že se zúčastnili krajských voleb, že pochopili, že i krajské volby jsou důležité. Děkujeme za hlasy, které jsme obdrželi jako Česká pirátská strana. Třetím úspěšným byl opět Martin Netolický. Krajským zastupitelem se tak stal už po 4. Já bych chtěl především poděkovat všem voličům, kteří se zúčastnili letošních krajských voleb. Přišlo jich více, než se všeobecně očekávalo. Ostatně účast více jak 40% byla násobně vyšší, než předpokládali nejrůznější průzkumy. Z našeho regionu se do krajského zastupitelstva opět dostal i starosta Letohradu. Chci pochválit a opět vyzdvihnout na okrese Ústí nad Orlicí město Letohrad, byla nejvyšší v rámci měst, takže díky moc, vážím si každýho hlasu, který přišel a padl komukoliv. Je to důležitý nezůstávat doma, ale volby jsou možnost spolurozhodovat o místě, kde žijem. Všichni nově zvolení zastupitelé se zhruba 3 týdny po volbách potkali v sídle Pardubického kraje, aby se zúčastnili ustavujícího zasedání krajského zastupitelstva, kde také složili slib. I když krajské volby vyhrálo hnutí ANO se ziskem 12 mandátů, bylo vidět, že staronová koalice, a to sdružení 3PK, ODS a TOP 09, koalice pro Pardubický kraj a STAN s celkem 27 mandáty naplnila vůli pokračovat společně i nadále. Hejtmanem se po tajné volbě už po třetí stal Martin Netolický ze 3PK, ten nakonec ve volbě získal 27 hlasů ze 45. Jeho priority pro další volební období jsou jednoznačné. Ať je to Orlicko-Ústecký centrální příjem v nemocnici, anebo ať je to například společenský sál v České Třebové, nebo celá řada dalších záležitostí v oblasti silničního hospodářství, tak jsou úkoly na celé 4 roky a my se určitě s nimi zhostíme. Starostka České Třebové by ráda svou pozornost soustředila do oblasti školství a sociálních věcí. Jsou to oblasti, které jsou mně nejbližší. Člověk nemůže rozumět samozřejmě všemu, takže je lépe dělat méně, ale dobře. Prioritou Jiřího Ducháčka má být dopravní obslužnost a doprava. Kdybych se soustředil na druhé a třetí silnice druhé a třetí třídy, kdy vlastně si myslím, že je potřeba některé silnice poopravit, obzvlášť ty, kde se přes ně teď vedly objízdné trasy při rekonstrukci silnice na Litomyšl. Současný starosta Letohradu Petr Fiala by byl například rád, pokud by se povedlo postavit pro místní učiliště tělocvičnu. Další výzvou jsou i krajské silnice druhé třídy. Konkrétní závazky jsem dával, že bych se rád podílel na tom, aby se zrealizovala modernizace silnice z Ústí nad Orlicí do Letohradu a z Letohradu do Žamberka. Nově zvolení zastupitelé by rádi byli prospěšní nejen pro svůj region, ale i pro celý kraj. Prvním náměstkem hejtmana pro dopravu byl zvolen Michal Kortyč z ODS a TOP 09. Náměstkem pro investice byl zvolen Roman Línek z koalice pro Pardubický kraj. Náměstkyní pro zdravotnictví se stala Michála Matoušková ze STAN. Hnutí ANO přešlo i z Piráty do opozice. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Jak jsme vás v minulém vydání našeho zpravodajství informovali, oblastní spolek Českého červeného kříže nabízí v Ústí nad Orlicí pomoc s nákupy osobám v karanténě, kdy jsou objednávky přijímány ve všední dny od 8 do 10 hodin na telefonním čísle 736 516 276. Obdobnou službu nabízí i v České Třebové na telefonním čísle 465 500 139, kde je navíc poskytována také seniorům nad 65 let. Nákup je v obou oblastech dovážen v pracovní dny mezi 14. a 18. hodinou.
Rekonstrukce Lanškrounské polikliniky postupuje kupředu. V současné době už je jasně zřetelná hrubá stavba zadní části budovy. V příštím roce se do nově vznikajících prostorů mají nastěhovat některé zdravotnické provozy. Přestavba polikliniky v Lanškrouně se dostala do fáze, kdy na místě zdemolované zadní části původní budovy vyrostl objekt nový. V současné době se pracuje na výstavbě jeho třetího nadzemního podlaží. Jsou dokončeny výzdívky v podzemním podlaží, chystá se firma na dělání příček v ostatních podlažích, výzdívky a má se začít montovat vzduchotechnika. Jakkoliv by nezaujatý pozorovatel mohl nabít dojmu, že stavba probíhá více než hladce, nějaké odchylky od předem stanoveného časového plánu se přece jen objevily. Je tam malý sklus, který způsobili ty deště v letě, tak malý sklus tam je, ale firma dává záruku, že se bude snažit tohleto všechno dohnat, tak uvidíme. Zdá se však, že přibližně 14-denní zpoždění oproti harmonogramu by nemělo ohrozit další postup. Stavba se musí připravit na zimu, tak aby u ní šlo dělat, takže předpokládáme osazení oken, případně dveří. A vevnitř se začnou dělat sádrokartonové příčky a instalace rozvodů. Jsem se byl podívat a opravdu musím smeknout, jak ty práce postupují a ty jednotlivé místnosti se rýsují. Hrubá stavba první etapy rekonstrukce zdravotnického zařízení by měla být dokončena na přelomu listopadu a prosince. Další milník je očekáván v průběhu 12 měsíců s letopočtem 2021. Pololetí příštího roku by měla být první etapa ukončena a to je ta dobrá zpráva pro Lanškrouňáky a okolí, že se všechny doktoři do té první etapy patřící budou stěhovat. Na září příštího roku je naplánována demolice přední části budovy, o níž se už v 60. letech minulého století psalo, že do 15 let přestane vyhovovat nárokům na poskytování péče. Celkový termín dokončení modernizace polikliniky byl stanoven na podzim roku 2022. Českotřebovské sídliště Trávník se letos dočkalo řady úprav, kterým vévodí vybudování nového dětského hřiště. Během posledního zasedání zastupitelstva ale obyvatelé upozornili na další možnosti, jak lokalitu ještě vylepšit. Radnice zareagovala a jejich podněty zahrnula do plánu investic. Sídliště Trávník v České Třebové v letošním roce prošlo pomyslnou omlazovací kůrou. Jejím stěžejním bodem je pořízení nového dětského hřiště. Opomenuto však nebylo ani jeho okolí. Instalováno bylo nové osvětlení, mobiliář a modernizace se dotkla rovněž chodníků. V současné době se ještě pracuje na revitalizaci zeleně. Na základě návrhů z řad veřejnosti se město rozhodlo, že do konce roku opraví také část chodníků mezi evangelickým kostelem a ulicí Václavská. A to v místě, kde se nachází kontejnerová hnízda. Dalším novým prvkem má být zábradlí podél chodníku mezi domem s číslem popisným 1997 a již zmiňovaným místem pro kontejnery. Poslední naplánovanou úpravou je výměna obru příjezdové cesty ke kostelu. Všechny činnosti budou kompletně hrazeny z městského rozpočtu. Nouzový stav a mimořádná opatření tvrdě zasáhly i oblast sportu a volnočasových aktivit. Co se teď děje v Orlicko-Ústeckém krytém plaveckém bazénu, na zimním stadionu a dalších sportovištích? Vydali jsme se je navštívit i s naší kamerou a přinášíme vám podrobnosti. Nejdříve naše kroky směřovaly do Orlicko-Ústeckého krytého plaveckého bazénu. Mimořádná opatření spojená se zamezením šíření pandemie způsobila, že se bazén musel pro veřejnost uzavřít. Udržujeme tady vodu v nějaké teplotě asi 25 stupňů, vzduch 27 stupňů, nějaké provozní teplotě, aby nám to nevychladlo, potom nebyly velké ztráty s natápěním. Běžná teplota vody v bazénu je zhruba 29 stupňů. Doma zůstává i většina zaměstnanců. Vzhledem k současné situaci tak do úvahy nepřipadají ani tematické programy, které personál pro své návštěvníky pravidelně připravoval. Nejblíž se blížil Halloween, takže děvčata plavčí se začaly připravovat halloweenské odpoledne pro děti, jak vidíte, jsou tady nějaké torza výzdoby zatím nedokončené. Udržovací práce probíhají pouze v omezeném rozsahu, jelikož většina z nich byla provedena při první neplánované odstávce během jarních měsíců. Snažíme se tento čas využít pracovníky, které máme, takže v krytém plaveckém bazénu, ale nejvíce asi v tuto chvíli na zimním stadionu, kde je ukončena letní sezóna inlineové plochy a je započetá příprava na zimní plochu.
S přípravou ledu na zimní sezónu je zatím stále počítáno. Ta příprava trvá zhruba 14 dní, takže budeme pak připraveni, dá se říct, od půlky listopadu plochu zamrazit. Uvidíme podle vládních nařízení. V době našeho natáčení byl v provozu venkovní minigolf, kde platilo pravidlo maximálně 6 osob při dodržení povinných rozestupů. S posledními říjnovými dny by ale měl být jeho letošní provoz ukončen. Kompletní vyčíslení škod dokážeme říci až po využití různých dotačních programů na koronavirus. Nezbývá nic jiného, než doufat, že se situace brzy uklidní a do městského bazénu či na zimní stadion opět zavítají návštěvníci. Jako důsledek povodně z roku 1997 se začalo s výstavbou protipovodňových opatření na povodí Třebovky. Stavební práce byly již dokončeny na rybníce Hvězda a došlo také k úpravě koryta řeky mezi Dlouhou Třebovou a Ústím nad Orlicí. Aktuálně probíhají úpravy toku od obce Třebovice až k České Třebové. Reportáž jsme pořídili ještě před poslední bleskovou říjnovou povodní. Poslední etapa stavby protipovodňových opatření na povodí Třebovky, která byla zahájena v únoru v roce 2019, počítá s úpravou více jak 5-kilometrového úseku řeky. Stavební práce aktuálně probíhají od obce Třebovice přes rybník až k České Třebové. Jedná se o kombinaci opatření, budují se tam jednak opěrné zdi, budují se tam nábřežní zdi, budují se tam přímo protipovodňové zdi a někde se to řeší třeba jenom navýšením podezdívky oplocení. Stavební úpravy se nevyhnuly ani mostům a lávkám pro pěší, které se v obcích nacházejí. 22 lávek a mostů v rybníku a v Třebovicích, 8 v rybníku a 14 v Třebovicích, bylo vyhodnoceno, jakože ten profil toku tam není dostatečně kapacitní, takže se budou muset přestavět. Skutečnost, že jsou lávky a mosty bourány a nahrazovány novými, je pro některé obyvatele momentálně velmi nepříjemná. Nejdu se nic k barákům a nikam se nedostanu pomalu. Všechny lávky jsou pryč a zatím přesto nikde neudělali, jako a tady udělali lávku, dole udělali lávku a jinak nikde nic není. Stavba protipovodňových opatření v České Třebové probíhá v blízkosti domova pro seniory. Práce na tomto území se odehrávají z důvodu označení této lokality za nejrizikovější při možném vzniku povodní ve městě. Celkové náklady na realizaci poslední etapy projektu byly vyčísleny na 443 milionů korun. Velká většina toho je placena z programu Ministerstva zemědělství prevence před povodněmi. Čtvrtá etapa je to dotační program pro budování protipovodňových opatření. Ukončení stavebních prací je naplánováno na podzim roku 2021. Sichravé počasí k přelomu října a listopadu tak nějak patří. Jak ale bude v nadcházejících dnech, napoví následující předpověď. Čas tohoto vydání se naplnil, to další uvidíte v úterý. Děkujeme za pozornost a nashledanou.